Dobrý den, vítám vás u sledování Expresu města Hradce Králové. Pohodlně se usaďte, začínáme. Jak už víte z našich východočeských zpráv, tak tuto neděli startuje v Královéhradeckém kraji olympiáda dětí a mládeže. Ač převážná část proběhne v Krkonoších, slavnostní zahajovací ceremoniál vypukne na hradeckém zimním stadionu. Podrobnosti o svátku mládežnického sportu dnes prozradili jeho pořadatelé. Vše vypukne nedělní 14. hodinou, kdy olympijský oheň zapálí vlajkonožka hostitelského kraje snowboardistka Eva Adamčíková a slovem provede někdejší olympionik a moderátor Roman Čeberle. Mojí hlavní rolí bude udělat dobrou atmosféru hned na tom zahajovacím ceremoniálu. To znamená, že ho budu celý provázet, celý moderovat. Já se na to velmi těším, protože to bude takový to první setkání těch dětí s tou myšlenkou nebo s tou atmosférou té olympiády dětí a mládeže. Já se těším se, že Hradec ožije mladými sportovci, byť potom ta hlavní jaksi tíže těch sportovních aktivit se bude směřovat na Krkonoše a na Podkrkonoší, ale já jsem velmi ráda, že naše město a náš kraj může hostit tuto významnou dětskou olympiádu a těším se na zahájení i na samotná sportovní klání, takže doufám, že tam vyroste minimálně několik olympioniků naší země. Jubilejní 20. ročník olympiády dětí a mládeže a zároveň 10. ročník zimní verze je připraven a zdá se, že i počasí bude této velkolepé akci přát. Všech 14 krajských výprav se po ceremonii přesune do hlavního centra dění, do Špindlerova mlýna. Své síly předvedou následující 4 dny sportovci na zimních sportovištích, jak ve Špindlu, tak ve Vrchlabí, Trutnově nebo Nové Pace. V první řadě doufám, že kromě těch sportovních výsledků a toho soutěžení a medailí a mnoho dalších těch sportovních zkušeností si přesně odnesou tu atmosféru takového velkého sportovního podniku. My jsme si na tom fakt dali záležet. 1700 sportovců bude bojovat v 26 disciplínách 10 sportů, mezi které patří například alpské lyžování, biatlon, lední hokej, krasobruslení, skikros nebo například běžecké lyžování zrakově postižených. Patrik Jandejsek, Televize V1. Symbol sportovní tváře Hradce Králové se vrací. Ve středu se začala nad Malšovickým stadionem opět zvedat ikonická lízátka, tedy typické stožáry s osvětlením, které tady stály téměř 50 let. A budou součástí i nové multifunkční arény, která má být hotová letos v létě. Na jejich podobě se nic nemění, nová jsou ale jejich svítidla, která budou díky LED technologii také úspornější. Od letošního roku mají všichni podnikatelé automaticky ministerstvem vnitra České republiky zřízenou datovou schránku. Ta umožní úřední záležitosti vyřizovat elektronicky. Datová schránka patří do procesu digitalizace. Je povinná nejen pro živnostníky, ale zřízena bude spolkům, sdružením, nadacím, společenstvím vlastníků bytových jednotek a dalším právnickým osobám. Jejichž hlavním předmětem činnosti není podnikání. Můžu komunikovat zdarma vůči orgánům veřejné moci, což jsou ministerstva, úřady, jsou to města, obce, kraje, dokonce i základní školy, střední školy, jako s kterými já mohu si dopisovat, psát, a to, co já posílám datovou schránkou, je, jako by bylo elektronicky, tedy mnou, jako podepsáno. Hlavním cílem je vyšší efektivita a zrychlení komunikace úřadů s veřejností. Zároveň dochází i k úspoře za poštovné. V tomto momentě začíná vlastně ten akt toho rozesílání přístupových údajů, kdy každému, kterého se to týká, ať už je to statutár nebo ten živnostník, přijde dopis do vlastních rukou. Datovou schránku si myslím, že mám přibližně 2 roky, ale využívám ji hrozně málo. Že je to buď něco ze sociálky nebo ze zdravotního, prostě stají z těch úřadů. No. Datovka je zřízena automaticky a do března letošního roku by měli všichni obdržet přístupové údaje. Více informací naleznete na www.chcidatovku.cz. Patrik Jandejsek, Televize V1. Z dnešního Expresu je to vše. Díky za vaši pozornost. Naschledanou.